Naším cílem dneska je to, že jsme si vzali ty dvě zelené bedínky, tyhle ty. A dali jsme si za cíl, že aspoň jednu chceme naplnit golfovými míčkama. To jestli se nám to povede nebo ne, netušíme, mimochodem dneska jsme na to konečně dva, takže by to mohlo jít rychlejš a doufám, že i úspěšnějc. My jsme natáčeli jeden díl na golfovém hřišti na Alfredově, kde jsme sbírali dvě balonky asi 35 minut. Nebudu vám říkat, kolik těch balonků jsme našli, protože nevím, kdy budeme zveřejňovat tohle video a na golfu Alfredo jsme vyhlásili soutěž o to, kolik jsme nazbírali míčku, můžete to tam psát do komentářů. Takže já nebudu říkat, kolik jsme tam nazbírali míčku, každopádně naším cílem teda je naplnit tuhle bedínku a chtěli jsme 1000 míčků. Máme na to zhruba hodinu a půl, uvidíme, jak dlouho nás to bude bavit, jestli nám nebude zima, jestli to nevzdáme třeba za půl hodiny, takže jdeme na to. Vytáhl jsem, krom teda golfových míčků samozřejmě, tak jsem vytáhl i nějaký, to je asi košík na golfové míčky, co mají na odpaly.